Dnes máme 25. září a já mám pro vás další reportáž o tom, co nového je v projektu Alhambra. Často se mě ptáte na bazén, tak se budeme podívat, jak to s ním vypadá. Mám dobrou zprávu, bazén by měl být hotový do 2 týdnů. Když to máme po egyptsku, tak snad do měsíce. Inšallah. Vana bazénu je otestovaná a nyní již téměř kompletně obložená keramickou dlažbou. Dodělávají se schody a přepážky. Na rantlu bazénu i na přepážkách jsou již kamenné desky. Poslední část budovy C, tedy budovy fáze 3, které říkají L-Building, má vnější fasádu a osazená zábradlí na balkonech. Uvnitř se dělají dlažby. Hotové jsou v přízemí a částečně v prvním patře. Na mnoha balkonech jsou vidět instalované klimatizační jednotky. Také jsou osazená všechna okna, včetně vnitřních prosvětlovacích oken v 3 pokojových bytech. V budově C jsou nainstalované všechny výtahy. V bytech je již možné používat vodu z vodovodu a elektřinu. O možnosti instalovat elektroměr bude developer informovat, jakmile to bude připravené. Vodoměry pro všechny byty jsou již instalované na střeše bytového komplexu. Na prvním podzemním podlaží se budují rozsáhlé podzemní garáže a budou zde k dispozici i menší sklepy a sklady. Při pohledu ze strany letištní magistrály je vidět dokončená fasáda celé budovy C. Z této strany také bude hlavní vchod do budovy C s velkou recepcí. Jednotlivé byty postupně předáváme majitelům do užívání. A takto vypadá byt, který je již kompletně zařízený. A na závěr se pojďme podívat ještě na naší pláž. Přibylo zde mnoho nových lehátek a slunečníků, abyste si mohli v klidu užívat slunce a moře.